Renault Clio R3 přijíždí k nám nahoru posádka Milan Obadal a Vladimír Osička. To Renault Clio R3 je další z vozů, který jsem tento Clio vyzkoušel a bude bojovat o to nejlepší umístění po roce 2005. Yeah.
Oni získávají, obdrží s rukou Martina Rady a Milan Obadal, Vladimír Osička. Startovní rampa, nebo přesněji tentokrát cílová rampa, se nám uvolňuje pro...